Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Stellaris, kde zašel Let's Play z DLC Apocalypse. 4 roky uběhly od předchozího dílu. Trošku jsme se zase nějak lehce rozšířili, flotili jsme, upgradeovali, vylepšili, postavili, všechno se tak nějak, taková ta správa, údržba. Prostě klasika, nic moc zajímavého jste... O nic moc zajímavého jste nepřišli. Já co tady dělá... Dvanáct minerálů upgradeovat? What the hell? OK. To beru. Místo 700. Přijde, že pokaždý, když se přihlásím, je tam jiná částka minerálů. What the hell? Dobrá. Tak, já... Proč je to žlutý? On vyšel patch totiž mimochodem novej a koukám, že možná měnil nějaký věci. To bylo zelený vždycky, že? No, to je jedno. Jedna flotila, druhá flotila, třetí flotila na světu, OK. Tak, já si totiž znovu zaválčím proti Isravanaru. Teď jsem koukal, že mají 4 planety, 1, 2, 3, 4. 4 planety, které asi dobijeme. My můžeme vyhlásit válku... takhle v rámci dobití našeho claimu, našeho požadavku, našeho nároku. Nárokujeme si tady tenhle ten systém, jejich hlavní teďka, takže to bych to udělal asi, že jedna flotila poletí na to, druhá flotila poletí sem a možná bych poslal třetí flotilu sem, uvidíme. Já se chci podívat ještě, jakou obranu tady máme v rámci těch základen. 3600, 3800. 3800. To, vzhledem tomu, že mají 1800 flotilu, je, myslím, že dostačující. Tak. Fleet enhancement supplied. Oh, shit. docela by se mi tu líbilo tlačítko smazat vše. Já vím, že to za chvilku zmizí samo, ale mě to tam vadí. Tak, Particle Lens. Research Speed o 5%. Phase Disruptor. Okay. Neutronový odpalovače. Experimentální podprostorová navigace. To nám nezmizí, ale tohle jo. A to bude docela rychle, tak to vezmeme. A Society Výzkum. Gedová modifikace Climate Restoration allows us to terraform ecology. Oh, to nemáme úplně ekologicky devastované planety, ne? Chceme genovou modifikaci. Leader Enhancement Selected Lineage. Level Cap, Lifespan 10 years. 50% recruitment cost, to mi nevadí, máme docela dost energy kreditů. V pohodě. Tak, jep, dobrá. Jak jsme na tom na Sietu? Siet má nic, dobře. Ty jedeš pryč. Jak je to takhle velký a člověk to třeba jenom týden nehraje, tak... To je docela masakrózní se do toho vracet. 4. flotila zde u slunce. 7. flotila na Hyanu, paráda. 6. flotila Kepta. 5. flotila zde. To je taková udržovací tady. 2. flotila teda Fuje. 1. flotila Šulmak. A 3. flotila kde?
Na Talantře? Co dělá flotila na Talantře? Co tam dělá ta flotila? Fleet enhancement supplied. Přemýšlím, co s tebou, flotilo. Ona se tam upgradeuje mimochodem ještě teda. Ji tam necháme bejt. A přemýšlím, co jsem s ní chtěl dělat. Ups. OK. Konstrukční lodě. Tohle, proč to není udělaný? Hello, baby. Udělej tohle. Tak, já mám strašně málo influence za tuhle v tomhle let's play prostě, nebo v téhle sérii, za tuhle frakci. 12 tisíc, 2 tisíce víc, to je krásný, to se mi líbí. Bychom zautočili ze spoda? Počkej, to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 9, 10, 11, 12, 13. To vyjde na stejno zhruba. Asi zhruba na stejno. Construction project concluded. Kde jsem? Pacifistické hnutí, ajajaj. Kvůli zásadní úřednické chybě část Jurus Prime, aha, infrastruktura, jasně, OK. To jsou ty slamy a tohle to. Na Jurusu zase? Všechno to tam odklíte. Tak, the decrypt ruins and desolated wastelands found on Prime seem to have prompted many classes to adopt some kind of pacifism. Zasr. Pitomí pacifisti naší frakci. They live in servant and they live senseless. These wretched cowards shame our nation! Up to 4 pops and lose any militaristic ethics and gain the fanatic pacifist. What the hell, kde porabím Prime? To je nová planeta úplně. Zvedla se jim ale morálka. Tak proč ne, jako? Ve výsledku asi. Ačko jim pomůžeme. Ti mají strašně nízkou, ale to je kde? To je... Sondek, jo, to jsme dobili. Ti se přidali k nám. Tihlensti. Ti jsou v Academy of Scientific Scholars. Ale tihle ne, ti se přidali do Defensive Readiness Committee. Což je tohle. Což je ta nejhorší frakce tady. Je jich jenom 13. Dobrá. Na světu můžeme něco... Dobrá. Tak. Hej, potřebujeme energii trošku zvednout. Já myslím, že my můžeme vyhlásit už válku. Robotic Assault Army, Robotic Assault Army, protože tady mám dvě.
proč ne. Co se stane, když... Když dobiju všechny ty planety? Jeho. Tak vlastně mi připadne... Jo, a mám jenom... Mám claim jenom na tohle. A skončí válka teda, tak... Ale mi připadne to, co jsem dobil vlastně, že jo, okej. Si myslím... Když jste nezaměstnaní... Budete dělat tady, budete v dolech pracovat, roboti. Roboti mý, roboti, budete pracovat v dole. Co jsi vyzkoumal tady, prosím tě, kde to zkoumáš? Tady to zkoumáš, OK, jak zkoumej tady. A pak zkoumej tady. A pak jeď zkoumat sem. Tak, dobrá. Já myslím, že můžeme spustit tu válku asi, ne? Úplně jako... Jsi v klidu. Dobrá, tak jdem na to. Spustíme válku. Není důvod asi otálet. Stejně jsme nejsilnější v... No, nejsme nejsilnější, mimochodem, nejsme nejsilnější v galaxii. Teda, když nepočítám ty Mongoly, nebo... Nevím, říkám Mongolové, ale... Kde jsou ty parchanti? Oni nás nesnášej. Ještě ke všemu. Tohle. Yondar Guardians, ty se vzali od někuď a mají overwhelming fleet power. Jako fakt. Jsou tady tělensti. Ty základny? A to je cheatování už od toho počítače, jako... On má... 4 planety. 1, 2, 3, 4, 5, 6 systémů. A může udržet flotilu ještě daleko větší, než mám já. Když já sotva můžu udržet tu flotilu, kterou mám já, že jo, s tím energy, kterou... Ne, já nevím, to je taký pofidérní, se mi zdá. Ale vlastně já můžu vzít tohle z toho, no jo, vidíte to, OK. Dobrá, takže válka. Vyhlásit válku, dobít claim. A to mi vlastně za 25% generuje méně toho threatu. Za každý systém, OK. Clear war. War declaration processed. OK. Dobrá. Takže jedeme. Jedeme. Boom. Construction project concluded. Jo. Tady na nás zaútočit nemůžou, nebo jako to je Jazgavas. Na ty čekáme příště. Na Jazgavas. Tady to bude zajímavější. Tady to bude zajímavější, prosím pěkně. On tady má flotilu velkou 5000. 2200 základna. To už bude zajímavější souboj asi. Štíty jdou do háje postupně. To vyhrajeme, ale budeme mít ztráty zbytečně. Jsem měl možná poslat opačně ty flotily, ale což. Tady je co vyrobeno, tady je zatím jeden. OK, tady počkáme. Jo, no víte, já jsem měl počkat, až dorazí tahle flotila. Spíš. No nevadí. Jsme to spustili. Spustili jsme to dřív. OK, tady je to v pohodě. Dobrý. Tak, to vypadá teda tady. Paráda, tady jsme to dobili. Máme tady někde nějaký. Jak se tomu nadává? Science ship? No vidíte to, už tam jede. Jsem to přesně předpokládal. Oj. 4 destroyery, 1 korvetu a 1 křižník jsme ztratili. Blbé. Ale bohužel se nedá nic dělat. Admirál Natasha Petrenko, 4. úroveň. Krása.
to možná bylo víc než čtvrtá úroveň, to bylo možná tak na dvojku, na trojku a na čtyřku vylevelovala. Tak a prosím pěkně začněte útočit na tu planetu, děkuji vám. Pojďte sem, tady se nachází, oj, to je slabota, to nemusíme ani možná bombardovat, lehce to vybombardujeme, aby se neřeklo, aby si o nás nemysleli nic špatného. Co piráti tohle, tady se Ravanar, 3,500 flotila, kde to vzal, on tam má docela dost ještě systémů, ale žádný planety, takže tohle dobijeme. Tady se bojuje, tady menší flotilka bojuje proti stanicím. Jasný. Pojď sem. Tak, tady to probíhá. Jak tady asi úplně nemusíme něco řešit, zaútočte okamžitě. Když už jsme tady u toho, proč ne? Postavíme všechno, to je jedna věc. Jo, to je v systému. Už tam je vědecká loď. Tak, pokračuj na Hian. Tady jsme dotrénovali. OK. Tak. To je asi v pořádku už. A kde se to bojuje? Tady se to bojuje. To je bitva tohle. No nebude, tyhle se stahujou. Jo, ty naše bitevní lodě tady. Bych se docela rád dostal ještě do té fáze těch pořádných ničitelů planet nebo něčeho. Tam jsou, že jo. Oh. Ty právě přišli v rámci apokalyps. Pal. Vysílej ty stíhače. Haha, je super. Nice. Nemáš ještě tu 5000 flotilu zde? Ne, to je 500. What? Kde je 5000? Co je tohle z toho? Tohle z toho je jejich, z Ravanaru. Stáhli se. Do Danfankanu. Že by mi chtěli v oběd. To není od nich hezký. Než se spojte tady. Tak. Tady je to v pohodě. To jsme dobili teda. Nedobili. Dobýváme. Chiban. Planeta Chiban. Planeta Jakobs. Orbitální odpad. Ježíš, ten Porabim Prime dělá čím dál tím větší problémy. Building cost plus 10%. Doby to? Oj, 2897, armada of the Voidborn.
se tady objevila z ničeho nic. Wow, kde to vzali? Void Champion Class. To není jejich loď, ne? To museli někde šlohnout. Počkej. Jsou pocuchaný? Vypadají lehce pocuchaný. Zautočíme na ně. Zautočíme na ně, protože pak ztratíme to, co jsme dobili. OK, takže to jsme dobili planetu. Planeta je v našich rukách. Problém je, že jsme nikoho... Ne to. Nezabili z těch populací, já se tam tak nemám koho přestěhovat. Tam budeme muset to, tam budeme muset pak... Jak se tomu nedává. Budeme muset pročenžovat ty populace a něco hodit k nám. Kde máme tu další flotilu? To je teprve tady, shite. Bych se chtěl vrátit na Fuje a opravit. Jsme celkem pocuchaný, to byla velká bitva. Větší, než jsem očekával. Samozřejmě, že mě objíždí. Samozřejmě, že mě objíždí ten Parchant. Tohle jsme dobili teda. Tohle jsme dobili, ale nedobili úplně teda. Jako tak, myslím, že jsme stanici zničili, ale ne... Oj, on rozdělil síly, 3,5 letí sem a 2,5 letí sem. OK. Split fleet. Osmá flotila se postaví zde. Tak. Construction project concluded. Jasně. Research. Experimental subspace navigation. OK. Tohle jsem potřeboval, ne? Už docela. Zero point reaktor. Nepotřebuji toho už náhodou. U těch velkých lodí myslím ani ne, ale u těch menších. U třeba destroyerů a takhle. Já myslím, že jo. Myslím, že to je ono, že to potřebuji už. Už mám 22 třeba. 36. 3 už jenom dokonce. Jo, a už tady nemám nejlepší ty. Potřebujem nový reaktor. Jo, potřebujeme, kde seš, potřebujeme zero point reaktor. Tak, bude trvat teda dlouho. My jsme o nikoho nepřišli, ani on. Na Chibanu se teda tady se bojuje. On má brutální ztráty. Naše zbraňové systémy jsou mnohem pokročilejší než ty jejich. A oni na to doplácejí teda výrazně. Takže takhle. Tady na nás útočí a tady zaútočil. Takže... Pal. To jste nečekali, co? Oh. Uznáváme porážku, ale nemyslete si... This is anything more than a temporary setback for the human Isravanar Federation War. What the fuck? Jaká federační válka? Nestoupila já s nima do federace? Minule. Ne, já ještě nemám federaci, nebo mám už, sakra. Mám federaci, ale... Nemohl jsem s nima vstoupit, počkej. Jasně, okej. Máme s nima příměří. Já jsem s nikým ještě nestoupil do federace, pokud vím, protože to nikdo nechtěl, teda aspoň z těch, co jsem chtěl já. Invite. No jasně, nemůžu ani, protože byli rivalové. Teď mi zatrnulo, jako jsem si říkal, a co? já jsem to plánoval s někým. Snad Funkanem možná, protože s těma se mi moc nechce bojovat. A nebo spíš s, jak se jmenuju, Jezgavas s těma máme jaký docela dobrý vztahy. Oni chtějí federaci.
Dobrá, jak teda vypadá válka? Dobili jsme akorát tuhle planetu. Oni uznali porážku, jo, takže to funguje tak, že oni uznají porážku a my získáme teda to, co jsme si přece vzali, ale víc ani ně. Kdybych je ale stihl dobít, než by uznal přirážku možná taky, ale porážku, tak bych je zničil vlastně. Okej, úplně nevyšlo. Ještě jsme přišli o Destroyer v té bitvě na Chibanu. Jo, to byla tahle bitva, okej. Vraťte se zpátky na Hian. A vy zůstaňte tady na orbitě. Tak. Vy se vraťte zpátky. A zase se pak spojíte. A to znamená, že teda tahle flotila se může vrátit taky zpátky na Atlas. Dobrá. No tak jo, no, tak válka teda proběhla. Kde máme nepokoje? No tady opěra. Na opěře jsou nepokoje. Au, ta populace vymizela. Dobrá, zajímavé. Takže my to dobijeme. A část těch populací prostě zmizí. Mají tady... oni tady nemají. Ten Stronghold. A dosadíme tam někoho. Stále mi vadí, že nevidím happiness těch frakcí. Nebo že nevidím třeba příslušnost k frakcím, nebo happiness v rámci tohle tady rozhraní. Je to škoda, no, že to tam není vidět. Tam přesuneme nějaký tyhle sty, který úplně nepotřebujeme. Tohle tam migruje na opěru rovnou. No tak jo, tak tě... Hele. Pracoval v elektrárně, jak budeš pracovat taky. Když chceš rovnou, tak proč ne? Tohle by taky dobrý bylo ukázat. Jo, tady třeba kliknout a... populace, které chtějí cestovat na vybranou planetu. 5 populací chce cestovat na tuto planetu. OK, přesuň populace na tuto planetu. Super, díky, nemusím tady projíždět všechny ty planety, které mám, abych zjišťoval, která z těch populací tam chce cestovat. Hej. No. Už ani si nepamatuju, které ty planety jsou nový, který starý, který... Ze Siriuse, to jsou nějaké naše domovské planety, tam by mohlo být úplně taky ty mega nejspokojenější v ty frakce. Přesuneme vás taky ještě. Tady bude Stronghold, takže sem. OK, tak jo. Dobrá, to by šlo. Construction project concluded. Se léčí automaticky, skvěle. Flotily jedou domů, skvěle.
A kde máme? Jo, tady. OK. Vy sem. Tak, dík. Dobrá. Guvernér, paráda, opraveno, opraveno, opraveno. Kde je ta ještě? Tady. Dobrý. Construction project concluded. Co furt zkoumám? Tady zkoumám. Kolik máme influence? Plus 3? Co mi dává plus 3? Tohle se zvedlo trošku, OK. Těle se klesly, to se. Ježiš, ještě že to nemůže jít do mínusu normálně, to bych asi brečel. To bych asi, prosím, pěkně brečel, kdyby to šlo do mínusu. Zimtaur. Planetární štít na Zimtaury. No zase je to u červí díry, jako na druhou stranu, hele. A proč ne? Je to 3 physics, 3 engineering, to se mi docela líbí, to tam postavíme. Tak jo, dobrá, takže můžeme 17ková planeta, 20ková planeta, 14ková planeta, jsem chtěl sem hodně, že jo. Dík. Shipwreck. OK, nic moc. No jak tady teda jako budeme teďka existovat? Co teda budeme dělat? My jsme je rozdělili krásně. A no, příští válku, kterou jim vyhlásíme, tak... Makaru Reavers. Co tady dělají, pánové? Tak jako úplně nedají, si myslím. To jsou oni, co? Jenom s dovolením si vás oskenujeme a podíváme se na vaše systémy. 3-3, 3-3-2. Cruiser, frigat, Raider. Hele, já myslím si, že my je můžeme dát, jako. Zkombinovaný naše flotily. Nevím, jak tyhle teda, 18 tisíc, tohle jako ne, jo, to je. Ale myslím, jako jednotlivý flotily, flotila proti flotile, tak to bychom je dali. Nadfankan, co chceš? Pošleš mi 1800 energy a 1000 minerálů a za jedno garantium or na 15 let? Hele, jo, já s váma nemám problém udržovat dobrý vztahy. Proč ne? OK, tady máme debris. Tohle potřebuju. Remove orbital na tom porabím, no to je tam, OK. Vědecký lodě. Ještě 33 minut. To už je všechno dneska, jenom ještě najdeme nějakýho vědce. No, tohle určitě. Ten zkoumá. Ten už doskoumal? No. Oh, cože? Experimental subs... Oh, wait, what? Není to přeskakování, jakože nemusím se držet těch dálnic, ale že můžu... OK. Leaders 13 z 13. Blbé, hodně blbé. Ajajaj, Tiffany Landau zemře brzo asi. Fritz Brill je taky starý, jak Metuzalem, 116, no taky zemře, 108. Qiang Cheng, admirál Cheng brzy zemře asi. Dobrá, necháme to být asi takhle.
tady nejdu žádnou flotilu, já budu muset poslat, a kde porabím teda vůbec ta planeta, mimochodem. Jo, takže doletíme na svět s dírou a ne, počkej, to je lepší to vzít. Uděláš ty, hele, kamaráde. No vidíš to, tak jsme to vyřešili. A jo, a to bude pro dnešek vše. Takže tak. Jo, tady tohle trojku musím zabrat ještě. Ale to je takový jako nic moc. K ničemu to úplně jako není. Tohle ty planety je důležitější teďka zabrat. Tak. Zajímavý droidi. Nejsou moji droidi, tam zůstali. Doufám, že se nezbouří. No, každopádně to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, našeho Let's Play s DLC Apokalypse. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.